Jo, zdravím vás všetkých, znamená tu Charlie a vítam vás u nového videa. Ideme, jak som minule, poviem vám takú vec, ideme si zahrať hru menom Slide Obby a neviem, čo mám teraz robiť. Proste, je to slide, proste ideme po saniach a musíme sa dostať až také, neviem, do sa naspäť. No neviem, proste nemá to asi nic. No ale náš cieľ sa dostať aspoň tam. Takže ideme na to. Let's go. Keď to teraz dáme na prvý pokus, neviem už. Ahoj, koň. Jaký? Ty vole, čo sa deje? Pôjde. Ty vole. On ma zabil. Kámo, to je... Vieš, čo on urobil? On ma zabil. On ma zabil, chápeš? Kámo, tak to je vrah. To je vrah. Ty vole. Ty... Ne. Brzď. Čo je taký ťažký? Už sa to mohol mít, ne? Nejaká asi ne, no. Tak ideme na to. Poď. Ne. Nejdeš ku mne. Brzď. Ty vole, ja pôjdem radšej pomalej, kamu, ja to nedám. Tak. Uj. Díky. Brzdím. Drifty, ty vole. Že by. Počkať. Pomaličky. Ďalej. Ja som mal first person. Dobre. Teraz opatrne. Som pri tom. Ale... Týpek spadol, kámo, chudák. On tam bol skoro, len že on spadne. Kámo, ja neviem. Kebyže teraz spadnem, neviem, čo by som robil. Asi backflip, ty vole. Ty vole. Ty kokos. To je také... Neboj sa. Je to hrozné. Ty kokos. Ty vole. Ty vole, ja sa bojím. Nie, nevypadni. Opovaž sa spadnúť. Kamo, ty keď spadneš, nenavidím ťa. Ne, to si robí srandu. Ja idem na ten oblúk. Vieš, čo myslím? Ne. Dobre, ja budem brzdiť. Je to tam. Ne, prosím. OK. Dobre. Rýchlo! Yes, mám to. Brzdi. Ja som to dal! Mám to! Ideme na ďalší. Dal som to. Ideme na druhý stage. Let's go. Ty vole, frajek, ty vole na prvý pokus. Keď to teraz dám na prvý pokus, tak som frajer, jo. Súhlasíš? Ja to skočím! Ty vole! Ty vogo! Ty vole, to sú také jumpy. Ty kokos! Kamo, co to je? Co je tento druhý stage? Ja tomu nechápu. Ja! Pekne. Idú. Poď. Nice. Poď!
Yes. Ne! Já jsem si tady sekl. Dobré. To, kámo. Já jsem se asi sek. A dobro, tak ne. Jupi. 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 Ne! Kámo, škoda. Já ne. Kámo, ty děsí. Čo? Co je on to? Ty jsi na blast. Tak to jak? Já nevěřím. Já jsem jenom na jump this. Ty vole, co robím? Já to stihnu! Kurňa. Ty vole. Prosím. Teď to dám. Já si věřím. Yes! Kamo. Ne. Já to zvládnu! Já jsem spadl. Kamo, tak tady ten stage je dobrý. Ne. To stihnu. Yes. Se tam jenom tam to načasovat. OK, tak já to dám. Ty ne! Tam. Já jedu obráceně. Tam je Odblokuj mě! Tam mě něco nechce odblokovat. Yes! Idem. Jupi! Ty vole! Ty já... Ne! Kamo. Pojď. Krásně. Já se spadnu. Ty vole. Já už mám na to. Teď jdu. Já nevím. Pojď! Nice. Jupi! Já jsem to nedal znovu. Kámo, já už mám 2000 pokus a jsem to stále nedal. Já to nenačasoval. Super. Já jsem to nenačasoval. Yes! Pěkně. Kámo, kebyže to trafím, tak by som mohol... Ty vole. Ty kokos. A jdu. Bombok! No to nevím. Uja! Ty vole! Co to? Kamo, ty vole, já jsem vlastně dvihl. Ty sáně. Ne! Kámo! Kolikrát? To je tak... víš co? Já to nedávám. Jdu tancovat. OK, dobré, mám nic. Jdu. Co jsem udělal?
Ty vole. Já jsem udělal trojitý backflip. Jedu si. Ty vole. Ne! Ne. Ty vole, jak já mám first person, tak jsem asi Larry. Ty vole, tak to bude dost dlhý. No. Prostě ona mi to ukradla. To je svině. Dobro. Já jdu na vodat. Ha! Karma! Jaková karma. Jupi. Yes. Ty vole. Ty vole. Ty kokos. Ty